Martina, víte, kde teď jsme? Jak se jmenujete? Jméno. Můžete říct svoje jméno? Toto. Voda. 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 Já vím. Voda. Martin. Martin. Jste Martin Hrubý. Dobrý den. Já jsem Tomáš Mašín, režisér a právě dokončuji film podle scénáře Alice Nelis Němá tajemství. Je to vztahové drama a hrají v něm Jana Plotková, Marián Mitáš, Milena Stajmoslová a další přední herci. Osa příběhu filmu se točí okolo jedné z postav, která po těžké nehodě hlavy trpí afází, což je porucha schopnosti komunikovat. Vzniká buď po úrazu nebo cévní mozkové příhodě. V důsledku afázie dotyčný nerozumí, co mu okolí říká, nebo se sám neumí vyjádřit. Navenek takový člověk působí sice zdravě, ale uvnitř se mu rozpadá celý svět. Při studiu materiálu k filmu jsem se dozvěděl, že v Česku podle odborníků ročně postihne afázie více než 10 000 lidí. Původně jsme chtěli prostřednictvím crowdfundingu vybrat prostředky na dokončení zvuku a obrazovou postprodukci, ale vzhledem k tématu příběhu jsme se rozhodli pomoct život lidem s afází zlepšit a vytvořit webový portál plný užitečných informací, odborných rad a pomoci. Jsem Tom Uní a mám afázii. Nyní o afázii moc neví, proto si často myslí, že takový člověk hloupý nebo opilý. Potřebujeme, aby se o afázii víc vidělo, aby lidé věděli, že se to může stát i jejich blízkým a potřebuje vědět, co dělat. Lidé s afází většinou nemají narušený intelekt, ale nedokáží se vyjádřit nebo obtížně rozumí řeči. Vše si uvědomují, připadají si hloupě a tak se uzavírají do sociální izolace. Což jim ale nepomůže, spíše naopak. Potřebují logopedickou terapii a vracet se zpět do života. Upadají do deprese, nehledají pomoc, která je velmi důležitá do prvních 3 měsíců. Velmi by pomohlo, kdyby lidé s afází i jejich blízcí měli takový svůj Google, kde najdou veškeré informace spojené s poruchou, péčí, kontakty na odborníky nebo kde sehnat pomůcky. Jmenuji se Marián Mitáš a ve filmu Němá tajemství hraju Martina, který se po těžkém úrazu probudí z afází. Zatímco Martin se učí znovu mluvit a hýbat, tak jeho blízcí odhalují různé lži a tajemství, které se jim všem podařilo za život nashromáždit. Během natáčení filmu Němá tajemství jsme se setkali s mnoha lidmi, kteří jsou postižení afází reálně ve svém životě. A rozhodli jsme se, že uděláme sbírku, aby tyto lidi měli snadnější návrat k běžnému životu. Afázie obrátí život vzhůru nohama i blízkým a příbuzným. Potřebují veškeré informace, které zatím nejsou tak lehce dostupné nebo ucelené na jednom místě. Jsem Jana Plotková a ve filmu hraju Martinovu manželku Eriku, která se musí o manžela postarat v podstatě jako o dítě. Člověk, jako je Erika, potřebuje vědět, kde sehnat nejbližší logopedii, skupinovou terapii a ergoterapii, kde najít dobré pomůcky a jak se ke svému blízkému chovat. Já jsem o afázii nikdy neslyšela. A jako matka bych chtěla najít místo, kde o této poruše vědí všechno. Co může pomoci, kdo může pomoci, jak postavit své dítě zas na vlastní nohy. Jmenuji se Milena Steinmaslová a ve filmu hraji Martinovu matku. Afázie se nevyhýbá ani dětem. Nejvíc je postihuje mezi 2. a 14. rokem. A ročně jich onemocní zhruba 500. Celou vybranou částku použijeme na tvorbu a obsah webu, který lidem s afází pomůže vrátit se zpátky do běžného života. Najdou zde všechny důležité informace na jednom místě, výuková videa, odborné rady, databázy logopedů, ergoterapeutů, psychologů nebo rehabilitologů. Proto pokud můžete, přispějte prosím. S vaší pomocí bude svět pro afatiky lepší. Prosím, pomozte lidem s afází postavit se zas na vlastní nohy. Váš příspěvek ulehčí život lidem s afází i jejich blízkým. Pomozte osobám s afází a jejich příbuzným, ať na to nejsou sami. Prosím, podpořte nás. Moc vám děkujeme.